Kateřino, jak jste na tom s tím reportem? Já mám teď grémium a potom jdu hrát golf s náměstkem ministra, ale rozhodně to potřebuju ještě dnes. Jsem ráda, že jste mě ušetřil toho, abych někam šla. No se nedej bože, s někým se známil. Snad se zase naše šance. A to je Špindl, že jo? Ten o víkend vyzdí slavný a bohatý. Co chtějí zahnout manželce? Dívejte, když tam někde strčí zepředu, tak tam strčím zezadu, ne? Nezlobte se, ale sedíte nám na místech. My máme 27, 28. Podle mě si dost ubíraj, tati. Je to sice trošku skromnější dépendance, ale v podstatě je to špička. Pojďte, holky. Tady se vám bude líbit. Ahoj. To za našich mladých let, to byla jedna koupelna a jeden záchod pro celý zájezd. Je, pardon? Někdy se to prostě povede, stačí vteřina. A je jasný, co bude dál, zabiješ mě jedním pohledem. A já nikdy nezapomírám. Na hoši, snídaně šampionů! Takhle já se seznamuju. On mě viděl nahou a ani neznám jeho příjmení. Takže vás budu učit jemně, něžně. Brzněte, je tam potom! Někdy se to prostě povede, stačí vteřina. Anda. A je jasný, co bude dál, zabiješ mě jedním pohledem. A já... To jsou panoramata! Zapomínám. Tak si to užijte, kočky.